Chceš, aby tvůj diesel zabíral hezky od spoda? Nechceš za sebou na každý křižovatce nechat oblak dýmu? Nechceš si zanášet motor biopřísadami? Tak to se o něj budeš muset pořádně postarat. Dnešním partnerem je STP, výrobce prémiových provozních kapalin, které ti pomůžou ochránit klíčové části motoru a udrží ho v kondici. Postarej se o svůj motor a on se postará o tebe. Distributorem STP je Automax Group. Vždycky, když se mě někdo zeptá, co by si měl koupit za pořádný rodinný auto, většinou odpovídám stejně. Kup si dodávku, protože tyhle ty domestikovaný užitkáče poskytují těmhle lidem všecko, co si kdy můžou přát. Jsou za rozumnou cenu, mají zvýšený posad za volantem a z pohledu praktičnosti a vnitřního prostoru jsou absolutně nedostižný. Svými jízdními vlastnostmi už dneska taky poměrně dost připomínají osobáky, takže se v nich až tak nemusíte bát. Někdo to dělá líp, někdo to dělá hůř, ale Ford se mě dneska pokusí přesvědčit o tom, že oni to dělají nejlíp. Dneska si představíme Ford Tourneo Custom ve výbavě Active s nejsilnějším 2-litrovým mild hybridním dieslem pod kapotou, který kombinuje vlastnosti osobní dodávky a snaží se svýst na té moderní vlně SUVček. A jako malinkou zajímavost, tak na přední náprave na něm najdeme samosvorný diferenciál. Proč tomu tak je, to si dneska samozřejmě vysvětlíme. Já už to nebudu dál zdržovat, já jsem Hrubis, vítám vás u dnešního videa. Jdem se na něj podívat. Nemyslím si, že by design hrál u osobních dodávek nějakou extrémně důležitou roli, protože tyhle ty auta si kupujete kvůli tomu, že o nich potřebujete, aby sloužily nějakému účelu, a ne kvůli tomu, abyste si s ním honili triko. Nicméně, pokud je i tohle pro vás důležitý, tak si myslím, že Tourneo Custom nějak neurazí. Nesváží se teda na takový retro vlně jako Volkswagen. Přistupuje k tomu designu spíš takovou modernější formou, ale jinak si myslím, že vypadá v celku fajn. Ve výbavě Active potom ještě přidává trošku takového toho dobrodružnějšího ducha a snaží se svýst na moderní vlně SUVček. Máte tady přidaný nášlapy, tyhle tu plastovou hrazdičku kolem auta a mírně zvýšený podvozek, abyste mohli překonat nějakou tu polňačku. Bohužel Tourneo vůbec nejde pořídit s pohonem všech kol a tady se ke slovu hlásí právě ten samosvor, jak jsme říkali, který je na přední nápravě. Ten teda není zdarma, není základní výbava, musíte si za něj 20 000 připlatit a dodává ho firma Quaife. A je tady právě kvůli pohybu ve zhoršených podmínkách, protože s klasickým otevřeným diferenciálem vám ten výkon většinou uteče tím místem, kudy to jde nejjednodušejc, takže se lehce zahrabete, zatímco samosvor pomáhá ten výkon rozdělit na místa, kam potřebujete, čímž by měl vylepšit prostupnost nějakým lehčím terénem. Osobní dodávky vždycky byly, jsou a budou především o praktičnosti. Musí dostat co nejvíc lidí, co nejvíc věcí, co nejdál a přitom co nejjednodušeji. V téhle specifikaci, kterou tady máme, Tourneo 8-místní sedačky, samozřejmě můžete vyndávat podle potřeby, podle toho, jestli potřebujete víc lidí nebo víc věcí převážet. Nemají teda kolejnicový systém, takže se sedačkama nejde šoupat, na druhou stranu to až tak moc nevadí. Když si chcete dostat dozadu, stačí zmáčknout dvě páky. Jednou sklopíte a druhou odklopíte a plynový píst vám tu sedačku zvedne. Takže to nastupování dozadu je potom absolutně jednoduchý. Stejným způsobem zase potom sedačku sklopíte. Když teďka tady takhle sedím, tak na místo si vůbec nemůžu stěžovat. Nad hlavou je spoustu, před koleny ho je spoustu. Je tady velký okno, takže dobře vidím ven. Co je fajn, tak je tady i roletka. Kdybyste chtěli trošku víc soukromí, sedačky jsou pohodlný, všechny tři, nebo respektive všech, 8 v autě je plnohodnotných, sedí se na nich dobře. Co se mi hodně líbí, takže Ford myslel na moderní dobu, myslel na moderní lidi, kteří auta dneska využívají. A je tady spoustu USB zdířek, jenom tady vzadu jsou 4. Prostřední sedačka se potom ještě dá sklopit na jakýsi stoleček, kde máte držáky napětí, nějaký odkládací různý přihrádky. Tohle je všecko fajn. A i v téhle plně civilní konfiguraci nám vzadu ještě furt zbývá 12 litrů na kufry. Tohle je praktičnost, se kterou se ani MPVčka, ani SUVčka v žádném případě rovnat nemůžou. No a v druhé řadě se situace samozřejmě opakuje tady. Toho místa je ještě mnohem víc. Mám 190 cm před sebou. V pohodě si dám nohu přes nohu. Sedačky zase jsou velice pohodlný. Každá je samostatná. Jenom pozor, ta prostřední nemá Isofix. Takže kdybyste náhodou měli 6 dětí, tak dvě budou muset zůstat doma. Jsou tady odkládací přihrádky ve dveřích. Další USB zdířky. Máme tady vlastní ovládání klimatizace, repráčky, větrání jako v letadle. Ba dokonce se tady dá i otevřít okno, což u těch osobních dodávek v druhé řadě nebejvá úplně pravidlem. Takže za mě prostě velice příjemný. No a z místa řidiče na vás čeká příjemná moderní kabina, která velice dobře maskuje ten původ v užitkovém autě.
Samozřejmě tady najdete nějaký tvrdší plasty, ale jinak většina kontaktních ploch jsou měkčený, je to velice dobře slícovaný a není to až tak vzdálený klasickým osobákům. A co se týče kvality zpracování a zvolených materiálů, tak Tourneo si nic nezadá s novým transportérem. Z pohledu ovládání se mi líbí, že Ford nevymýšlel žádný kraviny, nesnažil se za každou cenu působit nějak moderně a připravil auto, který má velice příjemný a jednoduchý ovládání. Máte tady zkrátka všechny důležité funkce na velkých tlačících, které jsou dobře dostupné, jsou dobře na očích. Auto se tak ovládá naprosto jednoduše. Ke všem základním funkcím máte přístup přes okamžitý tlačítko. Vypnutí start-stop systému, vypnutí ESP, přepínání režimu, parkování. Všecko máte na jeden dotyk, všecko je perfektně po ruce. Stejně tak řadička. Skrze tuhle tu obrazovku potom s váma komunikuje klasický fordiácký Skrze tuhle obrazovku s váma potom komunikuje klasický fordiácký infotainment, který známe i z osobáků, podporuje Apple CarPlay i Android Auto. Je poměrně jednoduchý, ta grafika možná nepůsobí úplně nejmoderněji, nicméně svoji práci odvede dobře, funguje rychle, nijak zásadně neodvádí od řízení. Přede mnou jsou potom klasický budíky, který mají uprostřed velký palubní počítač. To je taková klasika, funguje to dobře, neodvádí to pozornost, je to přehledný. Za mě naprosto v pořádku. Kde Tourneo naprosto kraluje, tam, kde kralou všechny dodávky, tak je prakticky nekonečná záplava odkládacích ploch. Tady máte odkládací plochy, tady máte odkládací plochy, jsou skryty i tady nahoře na palubní desce, kam si můžete odkládat ještě nějaké drobnosti. Tady jsou navíc další nabíječky. Máte tady držák na velký pití, držák na malý pití, držák ve dveřích. Máte tady jedno patro přirádek ve dveřích, druhý i třetí patro přirádek ve dveřích. Tady máte menší kaslík, tady máte větší kaslík. Tohle je prostě naprosto úžasný. Tady máte další kaslík, tady máte klasickou 230V zásuvku. Tohle na dodávkách prostě obrovsky miluju. Ta jejich praktičnost, oni jsou nezastavitelný, pokud jde o věci, které si můžete furt někam odkládat. Do tohle auta můžete měsíce nanášet bordel a nebude potřeba ho vynášet, protože se to tady prostě ztratí. Sedačky jako takový jsou velice příjemný, jsou měkký, je tady ten klasický židlovitý posaz, takže sedíte hodně vysoko, máte skvělý přehled o tom, co se děje kolem auta, protože je prakticky celý prosklený. Snad jediný, s čím mám malinko problém, tak je samotná pozice za volantem, která zůstala až moc užitková. Volant je trošku vyosenej takhle, takže ho nikdy nemáte proti sobě, ale vždycky s ním točíte trošku jako v autobuse a pedály jsou daný moc pod volant, takže potom musíte mít nohy skrčený a hodně zvedat chodidla, z čehož se vám po nějaký době unaví lýtka. To je ale jen taková drobnost, jinak je Tourneo prostě tak blízko osobáku, jak jenom dodávka může být. A za mě takhle z toho místa, i z těch míst vzadu, je to opravdu příjemný auto. Teď už se jdeme konečně projet, ať zjistíme, co umí ten nejsilnější diesel. Takže Ford Tourneo Custom ve výbavě Aktiv. Jak jsme si říkali na začátku, mám ho tady s aktuálně nejsilnějším motorem, který je k dispozici. Tím je teda 2-litrový 4-válcový diesel, který má výkon 136 kW a je kombinovaný se starter generátorem. Je to teda mild hybridní jednotka. Maximální krouták je 415 Nm a tenhle ten motor Tourneo dává opravdu působivou dynamiku a nemyslím si, že se někdy dostanete do situace, kdyby vám přišlo, že to auto je slabý. Motor se velice příjemně sbírá už od nejnižších otáček, má skvělou pružnost a dech mu rozhodně nedochází ani kolem dálničního maxima. Snad jenom jediný je má takovej trošku hrubší, drsnější chod a pod velkým zatížením se tu a tam do kabiny skrze pedály nebo skrze sedačku dostávají jemný vibrace, ale není to nic zásadního. Ten mild hybrid je tady především kvůli tomu, aby trošku zlepšoval reakce na plyn a především se taky stará o start-stop systém, který funguje malinko zvláštně. To, že dojíždíte na křižovatku a zhasne vám motor ještě za jízdy, je u mild hybridu vcelku normální. Ale nastavení startu je potom trošku zvláštní, protože motor chytne až ve chvíli, kdy zařadíte, ne když se šlápnete spojku. Motor je teda spárovaný v mém případě se 6-stupňovým manuálem, který je jedním slovem vynikající. Za prvý je skvěle po ruce, já vůbec nemusím sundávat ruku z područky. Má krátký, přesně vymezený, jasně daný dráhy. Rychlosti tam krásně zapadají a převodovka jako taková je perfektně spárovaná s motorem. Opravdu na trhu najdete spoustu osobáků, který jsou na tom hůř než tenhle ten užitkáč. A tahle ta dvojka prostě funguje skvěle a jestli vám to finance dovolují, tak rozhodně vám doporučuji sáhnout přímo po tomhle tom nejsilnějším motoru. Pokud je o spotřebu, dá se jezdit někde mezi 6,5 a 7,5 litry podle toho, kde zrovna jezdíte, jak jezdíte. Když budete víc naložený nebo budete jezdit třeba víc po městě, počítejte, že se dostanete třeba někam k 9,
Nicméně na jedno načerpání se můžete dostat skoro až o nějakých 1000 km dál, což je rozhodně příjemný. Čistě z pohledu jízdy je Tourneo opravdu velice povedený. V podstatě je to jenom nafouknutý osobák. Nepřipadám si jako, že sedím v nějakém užitkovém autě, nehučí tady nic, nic tady nebouchá, to auto se chová klidně, dospěle, opravdu povedlo se to nastavit moc příjemně. A i poloměr otáčení, i přesto, že má Tourneo přes 5 metrů, je nějakých 11,5 metrů, což je v podstatě na úrovni osobáku. Jestli teda máte strach z pořízení, dodávky, že s tím nebudete umět zacházet, že se nevejdete do města, tak se vůbec není čeho bát. Tohle auto se opravdu ovládá naprosto intuitivně a přirozeně. Velice dobře je taky odlučněný. Ať když jedete takhle klasicky, jako teďka jedeme po vesnici, nebo vyjedete někam na okresky, tak ještě i na dálnici dokáže poskytnout opravdu příjemný akustický komfort. A to jak od podvozku, tak od obtékajícího hluku. Podvozek jako takovej je nastavený samozřejmě do komfortu. Co jiného u dodávky, žádný sportování nebo cokoliv, tady nemá smysl. A to nastavení zase povedlo se trefit velice dobře. A to i přesto, že mám tady variantu, která má vzadu klasickou tuhou nápravu. Za příplatek ještě vzadu můžete mít vzduchový měchy, tam se ale potom musíte rozloučit s tažným zařízením. Nicméně komfortem by to mělo být ještě o kousek dál. Ale aby jsme se vrátili k té verzi, kterou tady mám já dneska, tak i s tou jednodušší zadní nápravou se to auto chová úplně normálně. I když jsem teďka v autě sám, je úplně prázdný, tak ani na nerovnostech neodskakuje, nemlátí, nepůsobí takovým tím rozobskaným způsobem. Fakt moc příjemný auto. Řízení je potom dodávkovitě hodně přeposilovaný a poměrně dost dlouhý. Tady si myslím, že Ford mohl udělat trošičku menší kompromis a to řízení o trošku blíž přiblížit osobákům, jako má třeba právě Volkswagen Transporter. Rozhodně, to ale není takový motání vánoček, jako třeba v Citroenu Space Tourer a jeho dalších čtyřčatech. Co musím obrovsky pochválit, tak jsou brzdy. Sedíme v dodávce auta, u kterých většinou hodně předvídáte. Není to, že byste se za někoho lepili a vychytávali desetinky, ale účinnost brzd a jejich dávkování v tomhle autě je naprosto perfektní. A zase, jenom to přidává tomu pocitu, že vlastně sedíte v osobáku, což je obecně takovej ten nejhlavnější gro celého tohle auta. Víte, a vůbec bych se tak Tourneo Aktiv ani trošku nebál používat jako takového hybrida mezi opravdu plnohodnotným rodinným autem, ve kterém budeme jezdit na výlety po celé Evropě, a na druhou stranu, když vyházím sedačky, tak klidně čistokrevným užitkáčem. V obě tyhle polohy Tourneu sedějí naprosto přirozeně. Samozřejmě denní soužití s Tourneem obrovsky usnadňuje taky široká výbava, která v tomhle autě je. Já mám tady auto vybavený automatickým parkováním, kamerou, adaptivním tempomatem, je tady nezávislý topení, kdybych v autě potřeboval přespat. Prakticky nic mi nebrání se s tímhle autem sebrat, švihnout do něj matraci a vyrazit někam kempovat. Takže Ford Tourneo Custom Active. Kdo mě sleduje delší dobu, tak ví, že mám rád dodávky. Já dodávky prostě milu. Já mám rád auta, které jsou postaveny chytře, které jsou postaveny prakticky s nějakým účelem a zkrátka fungují. Taky se mi líbí, že dodávky ještě úplně tak neizolují řidiče. Musíte trošku vyvinout nějakou snahu na to, abyste je drželi na silnici. Jsou to auta, které mám prostě moc rád. A Ford Tourneo Active mi udělalo opravdu velikánskou radost, protože to je přesně to, jakou dodávku já osobně bych chtěl, která umí jak makat, ale zároveň mě nebude štvát na každý den. Pokud jde o jízdní vlastnosti, tak se plně vyrovná Volkswagenu Transporter, který je v této třídě prostě benchmark pro všecky. Ale na druhou stranu, není až tak drahý. Základní verze tohle z toho nejsilnějšího dieslu ve výbavě Aktiv začíná někde na 780 tisících. Auto, ve kterém dneska sedíme, který má připlacený prakticky všecko, co jde, včetně Bixenonových světlometů, stojí 1,1 milionu. A nemůžu říct, že by mi tady něco chybělo. Opravdu, za 1,1 milionu dostanete auto, který bude na všecko. A když na to přijde, tak se do něj klidně nastěhujte a udělejte si home office na druhém konci Evropy. Moc povedený auto. Nenapadá mě nic zásadního, co bych mu vytknul. Z pohledu komfortu, odlučnění, použitelnosti, spotřeby, výkonu. Všecko Ford trefil prostě výborně a je vidět, že moc dobře věděl, jaký staví auto a bral na to zřetel, že věděl, kam Tourneo patří. A upřímně, kdybych teďka byl na trhu a vybíral civilní dodávku, tohle by byl pravděpodobně můj favorit. Tak jo lidi, tohle ode mě dneska bude všecko. Dejte mi vědět, jak se vám video líbilo. Napište mi do komentářů, jakou civilní dodávku byste si vybrali a proč. Jsem na to zvědavej.
Já vám děkuju, že jste se tam na video podívali. Samozřejmě budu rád, když tady necháte like, odběr, komentář. Taky mi mrknete na Instagram, kde jsou všechny novinky. No a my se vidíme samozřejmě zase někdy příště u dalšího auta. Tak zdar.